Ahoj, jmenuji se Tomáš Arsov a vlastním kadeřnický salon v centru Prahy. Již několik let se věnuji vývoji vlasové kosmetiky a mou největší inspirací jsou mi naši zákazníci. Já vás zdravím, vážení posluchači a diváci, a v této epizodě se budeme věnovat barveným vlasům. A kdo jiný než moje klientka Petra je tou vhodnou adeptkou. Já moc zdravím, Péťo, ahoj. Ahoj, Tome, ahoj. Tak, podle toho, že si tykáme, asi poznáte, že se známe už hodně dlouho. Jak je to dlouho, co jsme se viděli poprvé? Já myslím, Tome, že to bude takových 15 let. No, tak to už je kus myslím života. Myslím si, že po svatbě to bylo nějaký to období, kdy jsem k tobě vyrazila na stříhání na doporučení svého známého. Ano. A no, už to je 15 let. Tak to je pěkný kus jsme života. Jsme prošli už spoustou variací. Já jsem rád, že jsi svolila, aby jsme mohli natočit dnešní epizodu, protože v mé škále klientek si myslím, že na barvené vlasy jsi asi ten nejvhodnější adept. A je to proto, protože my jsme spolu už prošli mnoha barvami, mnoha odstíny, střihy. Jak vnímáš ty to naše období? Tak pro mě to bylo vždycky velice inspirující, velice kreativní, protože kdykoliv jsem k tobě chodila, de facto to bylo dost jako na pravidelné bázi, tak jsem věděla, že vždycky vymyslíš něco nového, co mě jako pak pozvedne. A vždycky jsem se těšila na ty naše setkání a věděla jsem, že nemusím přemýšlet týden dopředu, co budu chtít na vlasy, jakou barvu, a věděla jsem, že de facto ty mi vždycky poradíš správně s ohledem na období, s ohledem na situaci, kde jsem byla. Takže určitě to pro mě bylo jako velice inspirující. To se mi hodně líbí, děkuji za milá slova. A tam je, musíme říct vlastně divákům a posluchačům, že my jsme společně prošli opravdu hodně, hodně širokou škálu odstínů. Já si pamatuju, že na začátek to bylo od takových malinovo-fialových tónů v mikádu, až vlastně jsme potom nechávali narůst delší a delší ty vlasy přes oranžové tóny, kterým jsme říkali Hokkaido. Důvěrně jsme je nazývali Hokkaido. Pak jsme tam měli takové bláznivé období na Vánoce, kdy jsme vyzkoušeli divoké barvy a musím říct, že jsme si tím prošli hodně. A tady je dobré vlastně říct, že i když se střídají ty barvy a vlastně je dobře zvolená ta péče toho kadeřníka a přistupuje k těm vlasům velice šetrně, tak ty vlasy nemusí být vůbec zničené, což vlastně diváci mohou vidět, že ty máš ty vlasy v úplně perfektní kondici. A já to musím určitě potvrdit, protože my jsme, jak říkáš, těch barevných krácí bylo velice, velice dost. Já jsem vlastně během i té doby prošla porodem, ano. Takže jsem si procházela obdobím, kdy vlastně ty vlasy dostávaly pořádně zabrat, pak začaly padat, ale i přesto jsme v podstatě mohli pořád zkoušet takový nový variant. A bláznit. A bláznit společně. Jo. Tak. A takže v podstatě... V podstatě to bylo velice divoké, to naše období, a stále je, ale pro mě jako pro kadeřníka, byť se známe dlouho a já vždycky vím, že přijdeš a řekneme si, tak co, budeme vlastně něco měnit, nebo teď máme náladu takovou, zrovna teď momentálně mohou diváci vidět, že jsme v takových čokoládovo-červených odstínech. A přecházíme z toho zimního období na to letní období. Na to období, letní období. To chceme zase trošku zesvětlit. A to je vlastně hezký úkaz toho, že vlastně spoustu divaček a posluchaček se v tomto může najít, protože ne každý je v tom konzervativní a rád mění vlastně ty vlasy. Proto je důležité si vybrat toho kadeřníka profesionála, aby se o ty vaše vlasy vlastně krásně staral a měli jste ty vlasy jako ozdobu a jako korunu. Ale samozřejmě to, co je hrozně důležitý, ono to nezačíná a nekončí tady u tebe v salonu, tam je hrozně důležitý, a to je další věc, kterou jsi mě naučil za těch 15 let, se samozřejmě o ty vlasy dobře starat. Protože ta dvouměsíční pauza, kterou od sebe tak máme, tak je prostě věnovaná tomu, aby ty vlasy opravdu jako procházely dobrou regenerací. Já jsem měla celkem problémy na začátku, že ty vlasy byly dost zničený, takže jsme snažili se regenerovat, dobře vyživit. Ano. Dostala jsem od tebe spoustu doporučení na perfektní vlastně vlasovou kosmetiku, která samozřejmě mě paralelně jakoby provázela. A proto jsme si mohli dovolit vlastně ty krátce a ty barvy měnit. Jo. Ano.
To je super. Takže tam je důležitý tohle jako určitě podtrhnout. Tak to jsem rád a doufám, že si z toho diváci posluchači vezmou právě tuto užitečnou radu, protože toto je opravdu důležité, to, co jako klienti používáte doma za kosmetiku. Pojďme se společně podívat na pár technických věcí a rád a typů vlastně ohledně těch barvených vlasů. Já ze začátku řeknu, že je vlastně důležitá ta skladba toho vlasu. Ten vlas musí být zdravý, protože ze zdravého vlasu se odstíny nevymývají, neblednou, vlastně nestrácejí na té intenzitě. Proto je pro nás, pro kadeřinky a vlastně potažmo pro vás, jako pro koncového klienta, důležité to, aby ten vlas byl zdravý. On je totiž složený z skoro 1% melaninu. 80 až 90% je keratin, to je ta hlavní vlastně bílkovina, ta důležitá složka. Pak je nějakých 10% jsou asi lipidy a 10% voda. A já, když jsem vlastně tvořil tu svoji kosmetickou řadu, tak pro mě bylo důležité vlastně do těch vlasů kvůli té hydrataci, aby ty vlasy byly hydratované, nacpat co nejvíc toho keratinu. A vlastně teď už víte, že z těch 80 až 90% je to ta hlavní složka toho vlasu, a to je to, co tvoří ten vlas vlastně hydratovaný, aby byl pružný, aby v sobě držel ty barvy, aby se ty odstíny nevymývaly. Toto všechno je vlastně hodně důležité, aby ten vlas byl krásný. A já, jak vlastně víš, a sama si i teď řekla, když toto dodržuju jako kadeřník a nepálím ty vlasy chemicky, tak pak se s těma vlasama můžete hrát, jak chcete. Můžete každý třeba půl rok střídat ty odstíny i klidně víc extrémně, opravdu z těch tmavých do světlých, ale musí se k tomu přistupovat opravdu velice šetrně a je důležité používat vlastně správně zvolené ty přípravky na doma, protože to je to, co s tím jako klienti děláte doma, to je to nejdůležitější, co těm vlasům vy můžete dát. Takže tam je důležitá ta skladba toho vlasu a co vy jako klienti mu dáte doma. Ty už jsi zmiňovala nějak lehce, jsme naznačovali ohledně té kosmetiky. Jak jsi s tím bojovala třeba předtím, než jsme se poznali a jak vidíš ten rozdíl opravdu v té péči teď, jako v tom období, co už vlastně navštěvuješ můj salon? Tak já si myslím, že co bylo úplně nejdůležitější, bylo to, že já jsem si předtím vždycky koupila nějakou černou barvu, kterou jsem si naplácala, vymila jsem to úplně nějakým obyčejným šampónem a moc jsem jako v té době nedbala na nějakou regeneraci nebo na nějakou výživu. Jednak to člověk nebral jako důležitou prioritu a říkal si, to asi není jako zrovna pro ty vlasy nejdůležitější, ty vlasy nějakým způsobem vypadaly. Ale ono samozřejmě postupem času a věku jsem docházela na to, že a díky tomu, že jsme to ty naučil a ukázal mi de facto jako novou cestu, tak jsem dokázala poznat ten rozdíl. Jo, když prostě si dám šampon, dám si kvalitní kondicionér, dám si masku, použiju nějakou keratinovou vodu, tak prostě ono to samozřejmě nevznikne hned, ale nicméně za nějaký období dvou, třech měsíců, ten rozdíl byl dost jako viditelný. Znatelný. A znatelný. Ono samozřejmě jakoby i na omak toho běžného denodenního hospodaření s vlasama a jakoby pro mě ta péče těch dlouhých vlasů je relativně náročná, pokud teda ty vlasy chce, aby nějak vypadaly, tak samozřejmě pokud jsou ošetřeny dobrým kosmetickým přípravkem, tak ta úprava je mnohem jednodušší. To je hezký, to si řekla, úplně perfektní tipy a právě ty věci, které tak jsou, protože když se o ty vlasy staráte dobře a neníčí se tou chemií a používáte vhodně ty přípravky, tak ta péče je několikanásobně snazší. Já třeba vidím kolikrát, když řeším s klientkama ty barvené vlasy, když jsou ty vlasy přepálené, zničené, přesušené, mechanicky poškozované, tak i já jako kadeřník s tím mám teda opravdu co dělat a s tou péčí bojuji. Nejde to vyfoukat, špatně drží ty odstíny, ty vlasy se nedají ani dát do nějakého pořádného tvaru, protože to prostě nedrží. A vlastně to zkomplikovává práci i mě, natož si nedokážu pak představit, jak to musí opravdu být zatěžující pro tu klientku doma. Proto já apeluji opravdu na tu domácí péči.
A opakuji to stále dokola, protože opakování je matka moudrosti, ale tady to platí několikanásobně, protože opravdu by na to lidi neměli zapomínat. Pro zajímavost třeba se mi hodně stává, že lidi používají třeba jenom šampon, vynechávají masky, kondicionéry a myslí si, že vlastně těm vlasům dávají dostatečnou péči. Já jsem natočil několik videí, i tebe jsem edukoval v tom, jak si správně vlastně mít ty vlasy, jak používat tu kosmetiku. Důležitá věc a zajímavost je, že vlastně šampon slouží jako takový kartáč. On vám vymyje z těch vlasů a z té pokožky všechny ty nečistoty. Prach, mastnota. Je potřeba si uvědomit, že nynější doba, ve které žijeme, je vlastně plná smogu, prachu, různých vnějších vlivů a všechno to, co všude kolem lítá ve vzduchu. Ten mas, stresujeme se, jíme různé léky, antibiotika. Voda má vysoké, třeba pH je tvrdá, měď a všechny tyhle věci, které jsou ve vodě, minerály, to všechno zvenčí vlastně ovlivňuje ty i zevnitř ty léky, ovlivňuje tu skladbu toho vlasu, jak ten vlas vypadá. Já třeba můžu říct, že mám na porovnání vlastně za ty roky několik klientek a je zajímavé vidět, jaký mají životní styl a to se všechno promítá v těch vlasech. Vidím, kdo je trošku takový. Moje paní učitelka na základní škole říkala lajdák pestrobarevný. A nebo kdo? A to já už dávno nejsem. A to už ty dávno nejsi. Ty jsi pestrobarevná, ale ne lajdák. Nebo kdo se tím kdo se tomu životnímu stylu věnuje a ty vlasy jsou potom v daleko lepší kondici. Takže ono ne nadarmo se říká, že vlastně vitaminové doplňky, potravinové doplňky, strava, samozřejmě stres. Vím, že to je hodně těžké. Dnešní doba na nás tlačí a chce nás mít ve velkém presu, ale ty vlasy to odnáší úplně jako první, ten stres. Takže je důležité se uklidnit a mít dobře nastavený ten životní styl, protože potažmo potom ty vlasy máte hezké, zdravé, krásně vám drží ta barva. Co ještě si myslíš, že by mohlo... Já si myslím, že je docela důležité ještě to, co vlastně Tomatikom zmiňuješ. Ty víš, že jsem poměrně dost jako náročně vytížená, co se týká cestování. Ano. A určitě tohle není důvod toho, aby se člověk o ty vlasy nestaral. Ono to jakoby v podstatě na tu krátkou dobu, to, kdy vlastně můžeš být vlajdák, si to můžeš dovolit, protože prostě máš kvalitní péči. Jo? Takže když prostě seš lajdák týden, tak se vlastně těm vlasům nic nestane. Ano. Než když seš lajdák rok a potom týden se o to pečuje, tak tam není žádný. Takže to je hrozně důležitý taky tohle to zmínit. A samozřejmě, co jsi mě naučil, sušit vlasy. Tak. Protože já jsem byla vždycky zvyklá umýt vlasy, hodit do ručníku a jde se spát. Co si myslíš, že proč na to tak apeluji a vlastně i hodně kadeřníků, proč se apeluje na to, aby se ty vlasy sušily? Proč? Já si myslím, to je jako když se vysprchuješ a oblečeš se a jdeš do práce. Já si myslím, že se taky musíš utřít ručníkem. A pak se oblíct, aby si byl jako kvalitně připravený. A to si myslím, že na to co? Je... Na celý den. Ne, já si, na celý svůj náročný, profesionálně náročný den. Ne, tak, ano, to máš pravdu, ale já ti vysvětlím, proč je důležité si ty a vlastně divákům, posluchačům, všichni, kdo se na nás kouká. A toto je další věc, kterou si opravdu dejte s velikým vykřičníkem do rámečku a do hlavy. Vlasy jsou důležité foukat, protože kde rostou plísně a houby? No ne na hlavě, ale no někdy, v hlavě. No někdy i v hlavě, ale tam no je kde tak. Je vlhko. No. A tam se vlastně, když vy si ty vlasy namočíte, umejete a teď jako pobíháte po venku, to je jedno, jestli, no v zimě vlastně to je ještě katastrofa, to vůbec, ale vlastně pobíháte a necháte si tu hlavu několik hodin takovou jako hezky vlhkou, tak trpí ta kůže, tam se tvoří různé kvasinky, vlastně úplně ty žlázy, které jsou na té pokožce, na té hlavě, začnou produkovat más a všechno to tam v tom vlhku se množí a bují. No, je to, a vlastně tím se tvoří lupy a tak, jak já zmiňuju už v několika epizodách a vlastně i na mých videích, jak je důležité se starat o tu pokožku hlavy, protože já to přirovnávám, skvěle jsem si našel úplně perfektní přirovnání ke kytce, která roste z hlíny.
Když ta kytka bude v hlíně, která je suchá, popraskaná, nebo bude z ní něco špatně, tak ta kytka nebude nikdy hezká. A spoustu lidí řeší vlastně vlasy. Já mám takové vlasy, barvené, nebarvené, a tady je důležité se zaměřit na to, ale odkud ty vlasy rostou, a to je ta pokožka. A tohle je jeden z hlavních jako faktorů, který špatně ovlivňuje ten růst, potažmo prostě tu barvu a všechno to, co na té hlavě je. To je to vlhko, ta mokrá hlava. Takže rozhodně vysušit, žádné drhnutí ručníkem, o tom už je zase jiné video, které jsme natočili, jak správně pečovat a umývat vlasy, ale je důležité ty vlasy vyfoukat fénem. V dnešní době už jsou fény na vyspělé úrovni, už se toho nemusíme bát. Není to jako 30 let zpátky, kde jsme měli jednu cihličku, ze které šel horký vzduch. Ale ty fény jsou velice výkonné, mají velký fuk a velkou sílu toho opravdu toho fuku, a je potřeba si ty vlasy profoukat. Hodně lidí a klientek se mi ptá, jestli si tím nepálí vlasy. Samozřejmě to nesmíte nabombit na tu nejvyšší horkou teplotu. Je opravdu, jak říkám, ve všem žádné extrémy. Zlatá střední cesta, a je důležité opravdu v těch vlasech používat selský rozum. V dnešní době i hodně na vás útočí hodně klamavých reklam. Jsou to různé produkty, které vám slibují nesplnitelné, že to obsahuje výtažky z Marsu a nevím odkud všude. Všechno to je zbytečné. Ten vlas, aby v sobě udržel hezky ty barevné pigmenty a byly ty vlasy opravdu krásně takové živé a hezky barevné, potřebuje jenom opravdu základní péči. To jsou vitamíny, vitamin E hlavně, keratin, který jsem zmiňoval, a aminokyseliny, lipidy a nízkomolekulární keratin. Víc, co už je potom jakoby nadstavba v té kosmetice, pokud to není v nízkomolekulární formě, tak ono to obaluje ten vlas. Dělá to vlastně takový obal. Narušuje to tu strukturu toho vlasu a z toho se pak vymývají ty barvy. Vlastně já to řeším dnes a denně. Tebe to momentálně už teď netrápí, ale věř mi, že třeba spoustu klientek s tímto vymýváním a slábnutím těch barev v těch vlasech trpí a řeší to. Ale jednoduchá odpověď na toto je opravdu v té péči, jak jsi zmiňovala, na doma, a nesmí se ty vlasy pálit kadeřníkem. Ty kolikrát si za mnou i vlastně přišla a řekla si, co kdybychom udělali nějaké melíry nebo zesvětlení, a víš, že když ty vlasy jsou v dobré kondici, že bych ti rád vyhověl. Peťo, ty jsi za mnou i kolikrát přišla a řekla si, že chceš nějaké melíry a zesvětlení. Víš moc dobře, že já bych ti to rád udělal a rád bych ti ty vlasy zesvětlil a udělal nějakou třeba i kreaci, ale opravdu já v tomhle hodně ty klientky brzdím a říkám, nejdřív ty vlasy musíte mít zdravé a potom si na těch vlasech malujte, co chcete, protože ty vlasy to unesou. Dá se to potom z toho odstranit, ale v dnešní době hodně klientek vlastně trápí. Já jsem to poznal i na svém turné, kde jsem měl možnost vlastně objet si Českou a Slovenskou republiku a vidět vlastně ty koncové zákazníky a co je trápí. A jsou to vesměs opravdu špatné barvy, matné odstíny, přesušený vlasy, vytřepený konce. Tak, správně. A toto je úplně průřez Českou a Slovenskou republikou. A hodně lidí dělá taky chybu v domácím barvení. Ty jsi vlastně zmiňovala, že si tím prošla taky. Jak to vnímáš ty domácí barvy? Je to za tebe OK, nebo je to opravdu věc, která by se neměla dít? Já si myslím, že asi člověk by v tom měl být nějakým způsobem šetrný. Já jsem, pro mě byla velká výzva, že jsem prostě šla do dost extrémních barev, které ke mně moc nešly. A to si myslím, že to je třeba jedna věc, která by mohla nebo měla být zkonzultovaná s kadeřníkem profesionálem. A pak samozřejmě asi ne každý možná má na to chodit každý druhý měsíc ke kadeřníkovi na barvení. A teď nemyslím jenom já nebo kdokoliv jiný, ale spíš jde o to, že prostě spousta žen si vlasy barví po domácku. Jako znám třeba, chodila jsem před tebou i ke kadeřníkům nebo kadeřnicím, který dokonce mě barvili barvami zakoupený v drogerii. Takže já se nevidím v tom úplně nic jako špatného, ale myslím si, že by to mělo mít určitý meze a určitou
nějakou kulturu štábní. Kulturu, nejít do nějakých radikálností, nebarvit to tak často, a pokud tam to barvení po domácku je, tak si myslím, že je hrozně důležitý si uvědomit, že možná ne ty barvy jsou tak kvalitní, že proto je důležitý třeba si trošku zainvestovat i právě do té regenerační vyživující péče. Ano, v tomhle všem máš naprostou pravdu. A proč jsem se na to ptal? Protože na tom turné, které jsem jel, tak vlastně spoustu žen se mě ptalo na názory, proč, když se barví samo doma, proč mají ty odstíny u hlavy světlé a ty konce tmavé, proč jsou ty vlasy přesušené. Je to proto, protože ta kosmetika, ty barvy, které jsou k tomu určené, tak výrobce vlastně vyrábí jednotně. A on nerozděluje, jestli jsou ty vlasy slabé, citlivá pokožka, jestli ty vlasy máte tmavé, světlé. Je tam několik vlastně těch lidí je na světě mnoho. A já říkám, že ty vlasy jsou jako otisky prstů. Každý je individuál a nelze to vlastně řadit a škatulkovat podle nějakých tabulek. A ty barvy mají silný oxidant, aby to vlastně zakrylo šedivé vlasy. Ale když si to dá někdo na vlasy a na pokožku, kdo má citlivou pokožku, jemné vlasy, tak to vlastně extrémně škodí. To je takové pálení opravdu zaživa. A ty vlasy extrémně trpí. Proto jsou vlastně chemicky pálené, proto jsou matné, přesušované. U hnědých odstínů, takových třeba jako máš ty, dochází k vrstvení. Co se stane vlastně, když natřeš na bílou zeď hnědou barvu? Bude hnědá. Když ji začneš natírat znova a znova a znova, tak to nakonec úplně zčerná. To je problém, který se děje u hnědých odstínů, a to je problém, který se děje, když si vzpomeneš a když třeba po ulici, tak vidíš spoustu žen, které mají vlastně světle hnědé ty odrosty a ty konce mají úplně černé. A teď se ptají proč, teď neví s těma odstínama co a jak dál. A je to proto, protože vlastně oni si natírají neustále do nekonečna celé ty vlasy. On se obarví ten odrost, ale v těch délkách se ten pigment vrství a teď to začne tmavnout, takže proto mají ty konce černé. A když už máte ty vlastně vlasy natřené, tak už je netřeba natírat znova, protože vlastně tam dáváte extrémně silný ten oxidant, zase tu chemii už do natřených vlasů. Ve videu bylo vidět i to, že jsem ti natíral a já ti stále natírám pouze jenom ty odrosty, ale ten zbytek vlasů je krásně lesklý, vypadá jak čerstvě nabarvený, a je to proto, protože ty vlasy už jsou nabarvené a netřeba je znova barvit. Jednou za x měsíců se dá nějaký lehký přeliv nebo tónovací maska, ale to bohatě stačí. Protože pokud, zase se vracím k tomu, pokud je ta péče kadeřníka šetrná a ty vlasy se barví šetrně, tak ty vlasy vypadají krásně a netřeba je barvit vlastně celé, neustále, protože se ty vlasy nepřepalují, nezatěžují a ty pigmenty se nevrství. Proto se nedochází k tomu, že by si byla u hlavy světlá a ty konce by byly až do černa. Dává ti třeba naprosto. A samozřejmě, rozum. Jak ses mě ptal, co je problém domácího barvení. Já si myslím, že to je právě ta samotná metodika barvení. Protože spousta žen asi nemusí vědět, jestli to je zrovna u konečku, nebo prostě potahuješ celý ten vlas. Já ti to vysvětlím, jak to dělá. Tak máš nějaký návod napsaný na papíru, ano. Že 15 minut u hlavy, tak. 15 minut od hlavy, ano. Ono z 15 je 20. Ale já si myslím, že tohle to jsou sice niance, které možná můžou být zanedbatelné. Ale pro ten vlas, pokud má žena jemný vlas, tak to může být poměrně fatální. Dost radikální jako problém, jo, který dlouhodobě, pokud opakuješ, tak prostě ti nakonec opravdu ten vlas zničí. Já jsem se setkal teď nedávno s klientkou, která ke mi chodí pouze na střih, barví se doma sama. A teď, když jsem vlastně otevřel ty vlasy v té zadní party, tak tam ta barva nebyla. A já mám velikou představivost a teď úplně vím, jak to probíhá. Ona si koupí jednu tu krabičku, která absolutně nestačí na tu její hustotu. Natře si ty vlasy tak nějak, já úplně vidím, jak si vezmou ty rukavice a teď to tam tak rozmydlej v těch vlasech, no ale zapomínají taky, že mají vlasy vzadu, nad krkem a v té zadní partii. A já vždycky říkám, musíte myslet na to, že třeba foukne vítr, anebo že vás lidi vidí i ze zadu, anebo z profilu. A toto je opravdu hodně častý problém, že vzadu na tom temeni a na tom záhtylku tam prostě ty vlasy nejsou nabarvené. Takže, jak jsi zmínila, ta samotná metodika, potom vám tam říkají, že tu barvu tam máte mít na 15 minut. No pokud barva na šediny má být 15 minut, tak si nedokážu představit chemicky, co v tom musí být za dryák,
aby to vlastně vůbec na ty vlasy chytlo. To musí být taková rychlost a tak silná ta chemie, že si to nedokážu vůbec představit. Je potřeba tady si vzít ten příklad zase z kuchyně, vraťme se do kuchyně, když pečeme koláč, lepší vlastně pomalu, ale stabilněji, a to samý platí u těch barev. Jít s nižším tím oxidantem a radši trošku déle, nechat to klidně o 10-15 minut působit déle, ale kvalitně a šetrně. Takže to je jedna věc. A teď mi ještě do hlavy přišla jedna věc. Já jak vyvíjím vlastně tu svoji vlasovou kosmetiku, tak jsem se v laboratořích bavil s technology a s chemiky vývojáři. Proč nastává to, že ženy od nějakého věku, řekněme od 30+, začínají ty vlasy ztrácet a slábnout. A za poslední roky se s tím setkávám často. A oni mi potvrdili něco, co jsem si myslel. Vlas se vyvíjí z dětského mezi třeba 15. až 22. rokem našeho věku. V to období vlastně je ta vlasová cibulka extrémně náchylná, protože ona se vyvíjí z toho dětského na ten dospělý vlas. No ale v toto období většinou býváme na internátech, různé tábory, puberta a tak dále. A v toto období taky nejvíce vlastně experimentujeme s vlasy. A jeden měsíc blond, za týden na černo, pak na zrz, červené melíry, s kamarádkou u vína, setkal jsem se i s odbarvování pomocí Sava a tak dále a tak dále. Různé experimenty. I já jsem si prošel v toto období věcmi, které bych tady nezmiňoval, ale tím jsme si asi prošli všichni. Ale opravdu dejte na toto pozor, pokud máte někdo děti, protože u některých klientek už je pozdě toto řešit, ale ty technologové mi opravdu potvrdili, že když se tady a ty trvalé a všechno to odbarvování a mnohdy opravdu vidím i třeba ukázky toho, že ta pokožka je spálená až do krve, na boláky, opravdu to je až na nějaké léčení, tak si je potřeba si uvědomit, že to je jako když vypálíte pole a pak očekáváte, že vám tam poroste lán růží. No to asi těžko. Takže ten vlastně tyto pokusy v toto období nám vlastně extrémně zatěžují a ničí to vlasové lůžko. A ono to samozřejmě, jak jsi zmiňovala, není ze dne na den. Ale postupně za pár let, za 5, za 10 let najednou ty vlasy začnou slábnout. A mně se opravdu stává, že klientky teď od určitého věku, třeba 30+, mi říkají, no já jsem měla ve 20 a v 15 takové vlasy, takový culík a teď mají prostě takový niťky na té hlavě. A je to proto. A já když jsem to začal jako si dávat do takových jako statistik, kolik těch lidí je a ptám se jich, a co jste dělala, no to já jsem střídala barvy a odbarvování a to. A ptal jsem se právě na to těch technologů a oni mi to potvrdili, že vlastně toto je ten problém. Takže za mnou, když přijdou teď slečny v tomto věku a chtějí dělat různé pokusy a změny, já říkám, vykašlete se na to, protože barvení si ještě v životě užijete až budete mít šediny, až budete dospělé. A v dnešní době všech různých barevných kombinací a barev je na světě prostě spoustu lidí a opravdu je málo, kdo má takový ten hezký, zdravý, přírodní vlas. Takže i když se bavíme dnes o barvených vlasech, tak opravdu ta příroda je prostě příroda a to zdravé prostředí na té pokožce je důležité, hlavně v tomto období. To je zajímavé, co říkáš, protože já musím říct po 15 letý zkušenosti s tebou, že se mi to má naopak jako obrátilo. Jo? Mm-hmm. Že já když jsem přišla, tak jsem měla hodně jemný vlasy, měla jsem relativně míň těch vlasů, samozřejmě nakrátko tím, jak vlastně byly jemný, tak jsem ani nechtěla. Netroufla jsem si vůbec jít do delších nebo do dlouhých vlasů. A teď opravdu ty vlasy jsou kvalitní, jsou pevný, je jich mnohem víc. Byť prostě jsem prošla porodem dvojčat, tak, který prostě byl, jako je to určitá zátěž samozřejmě na ty vlasy, tak de facto jako ty vlasy jsou úplně v perfektní formě. Jo? Když jsi zmínila vlastně ten porod a všechno, co se dělo kolem toho, začala si
šílet, když jsi zjistila, že třeba jsi těhotná, že ježišmarja, jsem těhotná, přijdu o vlasy, nebo co se honí ženám v hlavě, protože mě třeba klientky někdy ke mně chodí a už hodně jich bylo těhotných a je a bude a teď první, co řeší, a vypadají mi ty vlasy? Ne, to já jsem tohle vůbec neřešila. Já, jako ty víš, moji de facto takovou historii, já jsem vlastně rodila předčasně dvojčata, takže já jsem měla trošku jiný starosti, než to, jestli mi vypadají o 100 vlasů víc nebo míň, ale nicméně pak vlastně na tu realitu přišlo, protože ty vlasy začaly vypadávat. A já si myslím, že díky tomu, jak jsem prostě měla dobře udělaný základ a to, jak jsme vlastně od ty vlasy nadále, jak jsme na nich pracovali a jak jsme o ně pečovali, tak díky tomu to překlenovací období bylo relativně krátký. A já jsem dneska 2,5 roku po porodu a musím říct, že prostě vlasy nemám žádné lepší. Žádné památky. A žádné památky a jako neměla jsem lepší vlasy než předtím. Jo? Takže myslím si, že zase jako naspátek k tomu, co vlastně, jaká je historie toho vlasu a co všechno do té hlavy dáváme, tak potom ovlivňuje vůbec jakoby tu budoucnost, to, jak ten vlas se bude vytvářet. Co ty a vlastně starání se o ty vlasy pomocí tepelných nástrojů? Jaký máš třeba názor na žehličky, to mě zajímá. No, ty víš, veď, já jsem dostala přes prsty od tebe pěkně, protože já jsem samozřejmě, když mi ty vlasy začaly růst, tak jsem je chtěla mít trošku zvlněný, chtěla jsem je mít trošku kudrnatý, párkrát jsem to tady na tebe zkusila, jestli bych nedostala nějaký tip na nějakou žehličku. Třeba na prádlo, ano, ale na vlasy ne. Takže já jsem to Tome zkusila všeho všudy dvakrát. A myslím si, že to bylo jedna z výhod toho, proč dneska ty vlasy jsou takový, že jsem to vlastně nepoužívala. Já se ptám, protože někdy... A viděla jsem, jak ty vlasy jsou vysušený, spálený a viděla jsem to bezprostředně po tom, co jsem to vlastně použila. Ano. Takže nemá smysl jako experimentovat. Ano, samozřejmě, pokud chci jít na nějakou akci a chci si udělat jednou za rok, dvakrát za rok nějaký extra look, tak možná si to nakroutím. Ale jako nepoužívá bych to určitě na žádný pravidelný. Já se na to ptám, protože hodně s tímto bojuju a hodně klientky to je vždycky, no ale já to bez toho nezvládnu. Já to vidím, já mám rád, když žena má vlasy, když jsou nafoukané, když ten vlas je takový, šťavnatý, tlustý, obalený, plný těch dobrých látek a vitaminů a houpavý a právě se ty vlasy hýbou a jsou prostě živé. A ty vyžehlené vlasy, já vím, že spoustu lidí mě za to ukamenuje, ale já prostě nesnáším žehličky na vlasy. Já si myslím, že tohle by měli výrobci přestat vyrábět. Vůbec nevím, ani vlastně, když už si vezmu i ty lokny, tak ani lokny z toho nejsou hezké, protože toto je přelámaný, přesušený a vypadá to vlastně jako špatně namotaná cukrová vata. To i cukrovou vatu na pouti namotají vlastně daleko líp, než mně to přijde úplně jako karikatura tohle. Já jsem zastáncem toho, i vlastně ty barvené vlasy nejlíp vypadají jako v těch vlnách a krásně natočené vlasy jsou pomocí natáček, pomocí papilot, teď se dělají různé metody pomocí ručníků, šňůr od županu. Doporučuji se kouknout na nějaká videa, na tutoriály, protože ty vlasy jsou z toho úplně nádherné. Vydrží to a hlavně vám to nepálí vlasy. Opravdu to pak nevypadá jak přesušené sušenky ze sušice, ale jsou ty vlasy krásně živé a houpavé. Proto říkám, že nejhezčí vlny jsou z natáček, protože to je opravdu taková ta klasická reklama na ten houpavý účes. Když ta žehlička... Tak k moři. Tak ano, ale ano. Ale ne na vlasy. Ne na vlasy. Opravdu tam je ta žehlička dělá ty vlasy takové sklovité, prostě přepálené, zlámané a prostě není to hezké. Ty vlasy nemají objem. A prostě konec, žehličku na vlasy v žádném případě. A hlavně za mojí praxi, kadeřníka, co už dělám dlouho, jsem ještě opravdu neviděl, že by přišel někdo, kdo si žehlí vlasy. A já bych řekl, teda klobouk dolů, máte ty vlasy krásné. Vždycky to je. Bez barvy, bez lesku. A hlavně je pozor taky, potřeba si uvědomit, že ta žehlička vám může i z těch vlasů vypalovat vlastně ty pigmenty. Takže vlastně ten vlas ztrácí na té intenzitě. Takže se třepí se to víc? Samozřejmě se ty vlasy třepí.
Tam je prostě spoustu těch faktorů, kde prostě ne. Takže tepelné nástroje ne. Jak jsem zmiňoval, fén ano, pomocí prostě kartáče a také ten vlas, aby měl krásný lesk, protože se mě klientky ptají, jak to, že tu barvu mám od vás tak lesklou. V ničem jiném to netkví, než jenom v dobrém vyfoukání, protože ten pohyb toho kartáče, který vlastně pročesává ten vlas a ten vlas, ty šupiny se vlastně uzavírají a vyhlazují, tak vlastně dělají ten vlas hladký a on je potom lesklý. Nakonec doporučuji ještě foukat vlasy studeným vzduchem, protože se ten vlas krásně uzavře a potom ty vlasy vydržejí dlouho vlastně takhle vyfoukané. A když se mě ty klientky ptají, jak to, že já, když si to dělám sama doma, tak mi to nevydrží, tak já jim řeknu, musíte si uvědomit, jak dlouho já vám meju hlavu a jak vám ji foukám. A teď si dokážu zase představit, ty se tak hezky usmíváš, takže už vidím, jak je to doma v té koupelně, nakloněná ta hlava, přesně. Vyfoukat z jedné strany, z druhé strany a šupdu. Přesně. A vlastně, když ten vlas není pořádně uzavřený, když ta kutikula, ty šupiny nejsou uzavřené, tak ten vlas vlastně nemůže odrážet to světlo, proto se ty vlasy nelesknou. Takže to není v tom, že by se používaly nějaké lesky, samozřejmě se používají, ale já to nedělám. Péťo, my vlastně máme teď jarní období a s jarním obdobím v barvených vlasech vždy přichází chtíč klientek, že chtějí být světlejší. My ještě vlastně, než jsme se rozhodli, že budeme společně natáčet tuto epizodu, tak si pamatuju, že při naší poslední návštěvě si mi řekla, hele, bude jaro, léto, já bych asi chtěla jít zpátky do nějakých světlejších tónů, takže vlastně toto potvrzuje jenom to, že to tak opravdu na ty klientky funguje. Máš to tak opravdu, že to já tak jsem je? Jsem poměrně dost po těch 15 letech čitelná. Ty víš, že tyhle barvy se periodicky opakujou, že na jaro přicházím za tebou s tím, že chci vlasy zesvětlit. Ano. A na podzim trošku stmavit. Takže teď jsme vlastně ve fázi, kdy jsme trošku zesvětlovat. Tak a já ti vysvětlím, my jsme dneska použili úplně novinku, kterou mám a je to produkt, který se jmenuje Back to Basic. Když si vybavíš tento název, pro ty, co neumí anglicky, tak je to zpátky k základu. Co se ti vybaví, když slyšíš vlastně to, že jsem ti dal na hlavu nějaký takovýto produkt. Zpátky k základu, back to basic. Mně se vybaví back to roots, zpět ke kořenům. Ano. Nebo respektive ke kořínku. Ano, ano. Takže si myslím, že to je zase něco, co se týká regenerace, vyživení, připravit vlast na to, aby jsme mohli vlastně postupovat v tom zesvětlování. No správně, takže je vidět, že jsi správně mě posloucháš a asi vzorná klientka. Teď opravdu vysvětlím, co to znamená. Je to nový produkt, je to čištění vlasů od všech, řekl bych, látek, věcí a nesmyslů, co tam nemají co dělat. Je potřeba si uvědomit, pokud máte dlouhé vlasy jako ty, anebo někdo ještě delší, že ty vlasy historicky vlastně do sebe nasávají všechny věci. V tvém případě takováto délka vlasů pro klienty, kteří se na nás koukají, to můžou být třeba vlasy tady na těch konečkách staré až třeba 5 let. 5-6 let, protože vlasy nám rostou třeba 10 až 12 cm za rok. A v tomto, za těch třeba 5-6 let všechno to, co se s těma vlasama dělá, to znamená nesprávná domácí péče, nesprávná volba a péče kadeřníka, žehličky, produkty, všechno to, co minerály z vody, nečistoty z ovzduší, to všechno se v těch vlasech drží. A samozřejmě se to tam vrství a obaluje to ty vlasy. Proto potom mnohdy lidem i nefunguje třeba kosmetika. Byť je třeba přírodní, jako ta moje, tak ale nefunguje, protože ten vlas je obalený jak kdyby igelitem a vlastně ty přírodní aktivní látky nemohou projít skrz tu stěnu toho vlasu a ten produkt vlastně nefunguje. Takže ten klient toho potom vyhodnotí vlastně jako nefunkční kosmetiku, ale ono to tak není. Vlastně chyba, nechci říkat, že chyba je na straně klienta, chyba na straně toho, že ten vlas vlastně nedokáže do sebe nasát ty aktivní a přírodní látky, aby ten vlas mohl ošetřit. To znamená, že vlastně tento produkt, Back to Basic, je od toho, je to vlastně směs přírodních látek, je tam hodně obsažen vitamin C, který z těchto vlasů odstraňuje, vymývá velice šetrnou formou, bez chemie, všechny tyto nanesené látky, ať jsou to vodou nerozpustné silikony, minerály z vody, zbytky stylingu, všechno to, co ten vlas vlastně dusí, tak on ten vlas vyčistí, až bych řekl, na tak panenský vlas,
krásně vyrovná ty pigmenty, vlastně udělá, jak my se spolu bavíme, že bychom měli nastavit ten náš life balance, tak udělá vlastně krásný ten life balance v těch vlasech a ten vlas je úplně vlastně čistý. Výhodou toho je, že ten vlas i trošku vlastně jako, jak se odstraní od těch nečistot, tak se rozáří, lehce zesvětlí. A vlastně já jsem dneska udělal takový, řekl bych, dva v jednom. Já jsem ti natřel odrosty, klasicky přelivem, jak děláme spolu. A na zbytek těch vlasů, které jsem umyl čistícím šamponem, který má pH 9, aby jsme ten vlas extrémně otevřeli, a dali jsme tam ten produkt Back to Basic. A vlastně v tom kroku, kdy se ti barvily ty odrosty, tak se ti zároveň vlastně čistily i ty délky těch vlasů. A zde vlastně můžeme vidět výsledek, že ty máš krásně zabarvené odrosty, plnou tu barvu, ale lehce zesvětlené a vyčištěné ty konce, které mi vlastně ten vlas připravili na to, aby jsme mohli třeba při další návštěvě aplikovat třeba techniku baléáž nebo melíry, nebo to, co si budeš přát, a vlastně budeme takhle zesvětlovat. Ale už dneska vlastně je to, ten vlas je světlejší, je takovej svěží a lehčí. Takže vlastně toto je ta novinka, kterou jsem na tebe aplikoval, tento produkt Back to Basic. Takže vlastně, jak jsi zmínila, že to je návrat k nějakým kořenům a k nějakému základu, tak je to vlastně návrat k základu toho zdravého vlasu. Hmm. Takže. Ono to jakoby i na pocit je prostě cítit, že ten vlas je jiný, že je vymytý, že takový pocit, odlehčený. Máš pocit, odlehčený, že se ti ty vlasy hýbou líp na té hlavě? Hejbou se mi krásně. Krásně. Je potřeba tady zmínit, že pokud tento vlas takhle vyčistíme, tak je potřeba, to je jako když máte chemický peeling. Já rád takhle jako přirovnávám, aby lidi vlastně tomu porozuměli. Když si uděláš chemický peeling, a tak ta pleť je vlastně otevřená a je velice náchylná. A to samé je vlastně i tady u těch vlasů. Nechci říkat, že to je chemický peeling, ale ten vlas je vlastně vymytý, otevřený a extrémně náchylný a je potřeba ho zpátky vlastně extrémně vyživit a extrémně vlastně uzavřít a chránit, aby se vlastně nevymývaly ty pigmenty, aby ta barva byla krásně hutná a ty vlasy byly takhle lesklé. A proto já jsem použil další naší novinku a tou je maska Architekt a jmenuje se Architekt právě proto, protože tato maska vlastně dostavuje ty části těch odumřelých vlasů a vlastně těch částí vlasů, kde je potřeba ten vlas zevnitř na té dřni toho vlasu ten vlas vystavit, aby byl vlastně krásně pevný a od základu vlastně byl proto vlastně Architekt. Tome, já se tě zeptám, když jsme teď tady u toho jarního čištění vlasů a u nový kosmetiky, je něco, co by si mi třeba doporučil teď během těch 2 měsíců, co by mělo být třeba přidanýho v rámci regenerace nebo aplikace na vlasy? Tak samozřejmě důležité je používat šampon, dvakrát mytí vlasů, masku, která obsahuje v tvém případě, pokud ty vlasy nemáš hodně zničené, teď jsme je ošetřili, krásně stačí používat masku Balance, protože ta obsahuje ty aminokyseliny, aby ty vlasy byly pružné, takové elastické. Pokud nemáš čas a opravdu potřebuješ nějakou rychlovku, tak kondicionér, který uzavírá vlasy na povrchu. Keratinovou vodu 100%. Ten keratin, jak jsem zmiňoval, je z 80-90% vlastně obsažen v tom vlasu, takže je potřeba ho tam opravdu dodat a mnoho lidí ho nemá vlivem vlastně těch žehliček, mechanického poškozování, kvalitního barvení. Takže tu keratinovou vodu 100%. A potom já jsem začal teď hodně používat, mám rád náš produkt číslo 4, což je bezoblachový kondicionér a nesmíte si ho plést vlastně s klasickým kondicionérem. On ten vlas lehce obalí pomocí vlastně těch vitaminů a přírodních látek a dělá vlastně ochranný film. A to je potřeba si uvědomit, protože začne být sluníčko, začne být jaro, hodně dovolených. A je potřeba ten vlas vlastně chránit i proti záření z toho slunce. Takže proto já mám rád ten bezoplachový kondicionér, který se z vlasu neoplachuje a vlastně dodává takovou tu pevnou strukturu v těch konečkách, takže se ty vlasy netřepí. Takže pokud používáš všechny tyto produkty a chtěla by si vlastně vylepšit třeba ještě tu péči, tak bych obohatil o produkt číslo 4.
a tou je vlastně ta bezoplachová péče. Perfektní. Péťo, děkuju moc za dnešní tvůj čas, který si mě a vlastně posluchačům a divákům věnovala. Bylo to moc příjemné, stejně vlastně jako vždycky je tvoje návštěva pro mě velice příjemná, takže děkuji za tvůj čas. Taky Tome, děkuju za tvoji péči, za tvoji profesionalitu. Děkuju moc. A já vám řeknu ještě pár rad na závěr. Dbejte na to, abyste správně zvolili kadeřníka, nejlépe profesionála. Vhodně volte svoji kosmetiku, kterou budete používat doma. Vlasy si vždy po mytí vyfoukejte pomocí fénu. Nepoškozujte vlasy pomocí žehličky a vlastně vůbec vlasy nepoškozujte mechanicky. A nevěřte klamavým reklamám. Veškeré produkty, které jsme dnes použili a které jste viděli na našem videu, najdete na shop.tomasarsof.cz. V péči obarvené vlasy používejte prosím selský rozum. Nevěřte klamavým reklamám, které vám slibují nesplnitelné.